Čau lidi, zdraví vás Mining a jsme u hry Shakes and Fidget a nacházíme se na světě 1, Martoman 3 a se mnou je tu Alex. Ano, čusák. A ještě Mikey. My name is Dan. Ne, staré smazec lidi. Tady je Mikey. No a chtěli jsme natočit let's play ze hry Shakes and Fidget, protože oni mě pořád přemlouvali, jo. A říkali mi tady pořád, Nitus pořád točí videa, vidíš kolik má odběrů, ne? Leovec točí, jak šílenec. No tak já jsem se rozhodl, že to natočíme. No. A ten končí na nás na Šakes. Takže jdeme do arénky. Já jsem teďko na to zautočil, ale teď mě rozumím. Au. Já bych si vás podal oba dva najednou. Škoda, že to nejde, že v aréně by mohli... Napět jednou. Jo, normálně. Hele, poslouchejte. Kdyby šel můj Martoman 3 versus ty. I Martoman 3. A kdyby šel Karky proti tobě. Jo. No tak to prohraju. Já vám ukážu tu postavu. Hej, kdyby jsme si tam svůj profil mohli dát 4krát a všichni naše profily vystřelili najednou. Že jo? No, tady to je totiž, já ho zveřejním, je to totiž postava Michala Pilnaje. Já jsem sice zapomněla, jaká je jeho přezdívka, ale Billy. já budu ten Mickey, cože? Billy. Vážně? Tak Billy. Nejsi ty jako znáš hodně věcí, ale nejsi tak starý. Jo, nehledě na to, že tě je jenom 11. A myslím si, že je Mikey. Jo. Ty jsi o 1 rok starší, zatímco já o 2. No. Ze mě je 13. Jsem pořád stejný parchant. Jo, o 1 rok mladší než ty, a 1 rok starší než ty. No, tak jdeme do zbrojírny. To jsem idiot! Jo. Jdeme do hospody. No, vidíte, kolik jsem dojelo batáků? Ne, neviděli. No a Neviděli, neslyšeli a nechceme vědět. teď se vrhneme na S17, kde máme bronze LP a jsem level 8 teprve, no a jsem v cechu Plasma Burst a tam je tam je 52 vůdce tady Mikey. Krvežísnivák. No pak je tam XX Tronic, jestli jste se na něj koukali. Jo, přesně tak. XX Tronic točí Draken Sun Online. Tady to jsem bývalý já, tady to jsem já a tady to je tady Alex. Taky už 8 jako já. Jo, já mám totiž takovou kliku v tom, že mě ještě ani nevykradli postavu, a tím co Cifimu a XX Tronicovi ano. Hele, Crazy Crew. Já už jsem dostala svýho levelu, dokonce se především levelech, ale to já jsem konečně. Ale něco by kluci mohli změnit v tom shakeu. Co? Jo. Tu arénu by mohli změnit, že ano? Mohli. Třeba 10 proti 1. Ne, nebo aspoň by taky 4. Slyšíte tu hudbu? Jak tak jo? Počítačově to... Když tak mi napište do komentářů, jestli tu hudbu mám zvýšit. A Skype dáme taky
taky do popisku. Počkat. A jestli vás náhodou zajímá, co to je za hudbu, tak to je... Ne, já to dám. Američanů. Já to dám do popisku. Jo. To se těším. Ale co kdybyste měl stejný level, stejný profil na YouTube? Já mám totiž svůj, takže bych vám ho předal. Tady ten Alex pořád na mě útočí a nemůže si mě dát, protože mám hodně velký damage. Na vás jste fatlí, klidně s pěstičkama jenom. Ale jako, víš, proč mě porážíš s Crazyku? Crazyčku, víš, proč mě porážíš? Hej kluci, hoďte, crazyčku, pintičku. Podzemko ještě nemám. Ať mi padne klíč. Mine. Počkat, takže, za kolik jste hoši? Já jsem na S17. S17 bronze LP, že jo? Takže tady mám napsanýho a já brzy na tebe zaútočím, ale jenom s pěstičkama. Nice. Co správně. Kdo by chtěl, bereme od levelu 5. Jo, protože já vás dokážu společně s XX Tronikem krýt. No, to je od levelu 1, oni mě říkali, je z levelu 1, ale už jsem 8, tak... Ale pak jsme to ještě změnili a hledáme houbičkáře, aspoň jednoho. Jo, aspoň jednoho bychom potřebovali. Prosím vás, diváci, kdo z vás je houbičkář, tak ať jde k nám do cechu na světě 17. Opravdu ho S17.cz A dal jsem si podzemko dneska. Ten Mikey byl tak nasranej, že jsem si dal stínokodýla. Já jsem ani nebyl nasranej. Tak já jsem byl spíš rád, že jsem porazil, to nebyl zúčastný, takže ne. Kluci, a co takhle o tom Čechovém, o tom boji, co jsme omylem zahájil? Podzemí? Ne, já myslím o tom, co jsem zahájil, co jsem ukatil ty zaťáky. Jo, dobře, takže kolik ještě dlužíš? No, nevím. Nějakých 7000 určitě. 6900. Ne, já vám dal teprve 20 zlaťáků, takže 7400. Ne, 6800. Hej, 6800, protože to stálo rovných 7000. Ne, ono to stálo 7500, já to viděl. A jo, a milí diváci, počkejte, já to stopnu, počkejte. Prosím, jestli mě máte rádi a všechny nás, pošlete mi nějaký prachy a tím to můžu splatit. Nejde to. Čekejte, já to Mě to dejte sami za mě, já vám to potom vám to když tak zaplatím, až na to budu mít. Prosím. Počkejte, bude takovej menší. Jsme zpět. Jo, jsme zpět, oh yeah. Ale, Mikey, jo. kdybych jsem to chtěl v houbičkách, kolik bych jsem musel dát houbiček místo peněz? Tak 10 houbiček. Jo, to je 10. Jo, tak to beru. Nebo 20. Nebo ne, když ty si dáš houbičkáře, dáš si SMS-kou, tak si musíš koupit tu za 79 a 30 houbiček dát do toho cechu. Tak to si myslíš to, že já si chci koupit. No, ale já nemám peníze. Tak budu mít kredit. Já bych chtěl nabil. Já mám. Já bych chtěl mich ale nabil. Au. Ne, díky, to je rozhodně za moje. Hele, Jo, a my diváci hledáme nějaký vysoký level, hledáme, aby nám pomohl dávat peníze na cechovní podzemka a na to pomoct nám je plnit. Takže kdo má nějaký potřebujeme 99. Milí diváci, potřebujeme totiž potřebujeme level tak
70. To stačí, ale aby měl hodně goldů. Jo, a je nám úplně jedno, co to bude za rasu. Ale potřebovali bychom toho jednoho Lukoše. Ale a když tak, lidičky, když tak já taky nahrávám videa, akorát že ne na let's play, ale live streamy. Takový jakoby live streamy jako... Diváci vědí, že to je livestream. Jo Ale teď- budu mít masku, takže je poznáte. ale Ty teďko, Maru, nebuď jako nejfake, ten má taky masku, 6, tak 4, možná jako už 5 let, 5 roků pod maskou. jo, A jen se takhle mohl vydržet, jo. Jen se domů nechybělo. Jak si udržet napětí, protože mám ve třídě nějaký spolužáky, který by na moje videa nedávali to lajky, tak co jako? Au. Hej, z obou stran to rovně šijou, a to já hlaju jenom Plasma Booster. Já nahraju jenom Plasma Booster, protože já se nudím, protože já čekám, až konečně se mi uvolní podzemko. no tak tak, kolik No, ale natáčíme, když tak, udělejte, máte mi rychle službičku. Přidejte se na cechu, co mi rychle to půjde, prosím. no a pro dnešní video to asi bude všechno, takže čau. Adios amigos. Adios. Adios muchachos.